Thank you.
Máme odstartováno, my se zaměříme především na dráhy 4, 5, samozřejmě také 3. Pára Hůzová, teď ve včerejší stovce, dnes na dvou stovce. Podívejte se na to, jak se to krásně odcípá a běží si po pozici ve dvěrní Petroparková ze Slávě. To bude pravděpodobně druhá zpráta postupu. A na třetím místě je to pravdě Ptáčková z Hvězdy Pardubice. A celou sérii prvních pokusů zakončí Pravda Sedláčková. Loňská mistryně České republiky.